Festivalové sobotní odpoledne proběhlo v duchu národopisné slavnosti Františka Svobody. Kdo byl František Svoboda? František Svoboda byl líšenský rodák, narodil se ještě v 19. století. V první světové válce pojal pod vlivem svých kamarádů na frontě pojal nápad, za kterým potom dlouhá desetiletí šelo, který usiloval o jeho realizaci, sbírat v Líšni písně a tance, protože Líšeň byla neskutečně bohatá na tady tu kulturu lidovou. Nazbíral tady 70 tanců, což je unikátní bohatství, nejenom kolem Brna, ale i vzhledem ke Slovácku třeba. Ty lidové tance vydal v roce 1954, takže existuje krásná publikace, krásná kniha lidových tanců z Líšně. Jednak jsou tam notové zápisy, popisy tanců, nákresy figur tanečních a podobně. No a nazbíral v Líšni 1734 lidových písní, což je jedinečné, neskutečné bohatství a skutečně je to celoživotní jeho práce. Je to ohromný jeho odkaz, který nám zanechal a který je potřeba ctít a připomínat právě třeba tady touto národopisnou slavností Františka Svobody. A jak je náročné udržet takovou tradici v dnešní moderní době? Popravdě řečeno, to náročné je. Úplně jednoduché to není, protože Líšeň se přece jenom ocitá dneska, je to součást města Brna pochopitelně, a lidí, kteří jsou ochotní na sebe vzít to krásné břemeno lidového umění a lidové kontinuity, není tak úplně mnoho. Ale pánbu zaplať se nám to daří, já věřím tomu, že František Svoboda by byl i dneska hrdý na to, že ještě v roce 2011 jsou lidé, kteří to lidové umění a tu lidovou kulturu, kterou on tady zapsal, popsal, kterou tak miloval celý život až do svého posledního dechu, takže ji tady udržují. Kdy je nejvhodnější doba přivést dítě do těchto kroužků nebo aktivit, co je spojeno s Líšňáčkem? Ideální věk je 4, 5, 6, takový ten předškolní věk. Je to finančně náročné, co se týká oblečení těch dětí nebo případně těch starších? Finančně náročné to pochopitelně je, protože ty kroje je potřeba šít podle originálních vzorů, je potřeba je udržovat, čili finanční náročnost tam je, ale myslím, že je to únosné i vzhledem k dnešní době, dá se to zvládnout. Národopisný soubor Líšňáci má svoje webové stránky www.lisnaci.cz, tam jsou kontakty, telefonní čísla, e-mail pochopitelně a rádi přijmeme kohokoliv, jakoukoliv formou, budeme moc rádi.